Tak, teď jsem začal s natáčením a už začínám mít flashbacky na recenzi Nokia 9. Ono totiž, ani nové LG G8S ThinQ není po všech směrech úžasný telefon. A některé jeho součásti a rozhodnutí LG mě stejně jako u Nokia až štvou. Ale zároveň mám tenhle telefon vážně moc rád. Nejprve, vůbec existence tohoto modelu mě trochu zaráží, a to nemá co dělat se samotným telefonem, ale s rozhodnutím LG. Proč tu máme po pár měsících LG G8S, což není celkově lepší ani odlehčená verze G8? Je to takový krok stranou namísto toho, aby se soustředili na lepšího nástupce. A za pár týdnů se představí LG G8X, což nebude celkově úplně horší ani lepší model. Prostě zase krok stranou. Vezměte si třeba design, nebo přesněji konstrukci. Já se po prvních dojmech z MWC vážně těšil na původní LG G8 a doufal jsem, že G8S bude jen interní úprava, ale ono ne. Pryč jsou pohodlné rozměry a skvělá konstrukce G8, kde zaoblená záda skvěle zapadala do boku a foťáky byly nádherně zapuštěny přímo pod zadním sklem. Tady máme opět zvlášť modul foťáků, vyříznutý ve skle a lehce vyčnívá. Záda jsou plochá a nijak plynule nepřecházejí do boku. Brada a boční rámečky kolem displeje jsou stále dost rozměrné a noč je větší jak u G8, větší jak u Huawei Mate 30 Pro a dokonce větší jak u iPhoneu. Jo, a proč nedat rovnou vypínací tlačítko logicky nepohodlně až úplně nahoru, aby na něj nikdo nedosáhl? A to vše na našem trhu pouze v zrcadlové barvě, která vypadá za 30 minut spíše jako Petriho miska. Občas vypadá telefon vážně nechutně. A když říkám v zrcadlové barvě, myslím fakt zrcadlo. Koukněte na tuhle fotku. Telefon se odrážel na kůře stromu. Designově a konstrukčně jde zkrátka o horší verzi původní G8, která byla nedoceněná. V reálu bohužel nepůsobí G8S tak draze jako konkurenční Huawei P30, Nokia 9, OnePlus 7, Honor 20 Pro či Xiaomi Mi 9. A to je velká škoda, protože LG mělo už skvělou konstrukci v rukávu s G8 a V50. Tu ale nakonec využijí dle úniku až v LG G8X, kde však zase ořežou foťáky. LG. V každém případě konstrukce není to nejlepší, ale zůstává tlačítko pro Google asistenta, čtečka otisků prstů na zádech patří mezi ty nejlepší a hlavně je zde voděodolnost IP68 i certifikace odolnosti MIL STD 810G. To nemá v této cenovce skoro nikdo, krom loňských vlajek. Také displej je oproti LG G8 trochu jiný. Tento 6,2 palcový Full HD OLED panel vypadá rozhodně skvěle a byť není čitelnost na slunci nejlepší, tak je stále dobrá. Nechybí Always On, špičkový kontrast, překvapivě mírnější barevné podání, je to vážně hezký displej. Avšak ty boční rámečky jsou naživo vážně velké a stejně tak ten notch. A LG G8 mělo ještě hezčí displej. Tam bylo Quad HD plus rozlišení a panel vypadal působivěji. A také přenášel zvuk on sám vibracemi namísto reproduktoru, což bylo velice pokrokové řešení, ale upřímně udělalo LG nyní z G8S lépe. Je zde tradiční reproduktor, který hraje společně s tím spodním. Výsledkem je lepší kvalita zvuku, která patří nyní mezi ty nejlepší své cenovky. Sice na nejvyšší hlasitosti už maličko chrčí, ale lepší jak G8, Zenfone 6 či telefony s jedním reprákem. Tady hraje ten horní vážně až nečekaně na hlas. A abych nezapomněl, 3,5 mm jack je korunní klenot vlajkových LG už nějakých pár let. A i tady je výstup vysoce kvalitní, přičemž bezdrátový přenos patří mezi ty nejlepší. Sice zamrzí, že tu není typický quad DAC jako v LG V50 či původní LG G8, namísto něj je tu DTSX software a profily, ale pořád lepší než kdekoliv jinde. Pokud vám jde o zvuk do sluchátek, tak je stále nejlepší volbou celkově na trhu bez ohledu na cenu prostě a jednoduše vlajkové LG. Zde se překoná jedině samo LG. Tak to sami vidíte, trochu horší kvalita displeje, ale s tím spjatý lepší zvuk. Jak jsem říkal, G8S není krok vpřed, ani krok zpět, bokem. Stejně tak hardware, stále Snapdragon 855, 6GB RAM, 128GB uložiště plus microSD slot. Navíc má LG nyní 3550 mAh baterii, která nevydrží dva dny, ale den a půl dá, což mi stačí. Když už je tu oproti jiný menší baterka, tak o to víc ocením bezdrátové nabíjení. Beru to jako kompenzaci. Byť někdo prostě chce větší baterku, což chápu. Já taky. Co už moc nechápu, je třeba výsledek v Antutu s takovým hardwarem, který je podezřelé o pár desítek tisíc nižší než jinde. I když může jít i o příznak jiného problému. Animace nadstavby od LG se mi totiž sem tam škubly, což se mi letos jinde se Snapdragonem 855 jedinkrát nestalo. Tady jsem na to občas narazil. A taky ono se není čemu úplně divit, když je tu takového obsahu.
LG má asi tu nejvíce asijskou nadstavbu ze všech. Koukejte na animace přechodů ze zamykačky, nebo na tu haldu nastavení všeho možného. Pořád je v tom zmatek. Ostatně, ona ta optimalizace nemůže být asi moc důkladná, když ani grafiku LG očividně moc neřeší. Noč v bílé, divná linka u lišty a text černý, takže ani nevidím názvy ve vyhledávání. Super. A byť je tu Android 9, tak ovládání hlasitosti není pořád moderně a prakticky na boku. Připadám si, jako bych se vrátil k Samsungu o pár let zpět, kde cítit, že LG na software moc netlačí a hraje stále vedlejší roli. Což jde pak vidět i v rychlosti aktualizací. Snad ale alespoň jedna brzy přijde, ať je to občasné škubání pryč. Na druhou stranu, to obří množství nastavení má své momenty. Některé ty funkce navíc se mi vážně hodně líbí a jsou praktické. A upozorním, že většinu času běžel telefon přeci jen náramně svižně, zejména v aplikacích. A vibrační odezva sice není ta haptická radost jako u iPhoneu, Pixelu či Nokia 9, ale patří mezi ty nejlepší. Jen antény na signál by to chtělo zlepšit. Hodně. Ale pro mě všechno bledne v porovnání s foťáky. Částečně. Ten hlavní je horší než u G8. 12 megapixelů tu má horší světelnost f1.8 namísto f1.5. Avšak optická stabilizace naštěstí zůstala. 13 megapixelový širokouhlý foťák má extrémních 136 stupňů záběru. A náš trh tentokrát neostrouhal a je tu také 12 megapixelový teleobjektiv s dvojnásobným zoomem. Budu ovšem upřímný. Na automatiku fotí celkově líp Honor 20 Pro. Určitě, ten si poradí i se špatným světlem a tmou levou zadní. Na svou již sníženou cenu nepodává ovšem LG vůbec špatné výsledky. Jen jsou fotky silněji saturované, HDR občas přehání a noční režim jako by tu nebyl. To se dá sice doladit, ale v současnosti prostě na automatiku software v LG zaostává. Spousta fotek se mi ale přesto líbí. Snímky byly vždy ostré, nádherně detailní a večer bez nočního režimu vypadají fotky také velice dobře. Dokázal jsem prostě s foťáky bez potíží žít. Přičemž nejlépe je odladěno rozhodně šíro. Ale o automatice to tady úplně není. Jsou tu totiž funkce, o kterých se bohužel zas tak moc nemluví, protože úplně neocení většina běžné populace. Ale v nich je právě síla LG. Můžete totiž u foťáku ovládat úplně všechno. Právě zde ty tuny možností chcete a LG vám jich naloží plnou mísu. Tak třeba manuální režim. Můžete fotit v RAVu, nastavovat vše, jak je zvykem, a v rohu je histogram. Co je skvělé, tak manuální ostření má focus peaking, takže přesně poznáte, na co se zrovna ostří. A co je bomba? To vše se přenáší i do videa. Ano, je tu plně manuální ovládání videí i s tím focus peakingem. To nikde jinde nenajdete. Dostanete v těch videích dokonce komplexní ovládání mikrofonu, což může být obzvláště neocenitelné, kdybyste nějaký připojili skrz jack. A v nastavení lze vybrat rozlišení FPS, bitrate či HDR10. Na výběr je pak 4K v 60 či 30 FPS, Full HD od 1 až do 240 FPS a poměry stran jsou 16:9, 18:9 i filmový 21:9. Samotné video pak vypadá i na automatiku dost dobře, lépe jak u Nokia 9, Honoru či Xiaomi. A záznam zvuku také nesklame, jen stabilizace ve 4K v 60 FPS není ideální. Dále je tu třeba zajímavý režim, kdy může foťák dělat za vás efektní pomalý zoom na nějaký objekt jako u HTC a u nic moc nočního režimu lze volit jeho intenzitu. A pak tu jsou ty úžasné maličkosti. Můžete si měnit lištu s různými režimy, přehazovat si pořadí a co tam přesně chcete. Boží funkce. Oceňuji také, že když v automatice klepnu na zaostření, tak mohu upravit expozici a zároveň se přepnout rovnou na manuální ostření, pokud má automatika vážně problémy. Nebo takový trik, šíro vypadá skvěle a má naprosto výborné vyrovnání okrajů, kdy je vše ostré a nikde žádný náznak rybího oka. Nikdo by si nikdy nestěžoval. Ale občas byste si mohli v porovnání s jinými telefony říct, že nemají fotky zas tak větší záběr, jak těch 136 stupňů naznačuje. A máte pravdu. Software u každého telefonu vždy něco ořízne v rámci eliminace toho rybího oka. Jak jsem ale říkal, LG dává nástroje a jejich použití do vašich rukou. Takže stačí potáhnout trochu na ikonce objektivu a dostanete se do manuálního zoomu, u kterého můžete však přetáhnout i ještě více přes šíro a dostat plnou šíři s rybím okem. Většinou to nebude využitelné. Ale pro určitou perspektivu a typ fotek se to hodí. A o tom je podle mě LG G8S celkově. Je to telefon, který je připraven snad úplně na všechno, jen kdyby náhodou. Jednu věc si však LG mohlo odpustit. Z původní G8 nám tu zůstal ten velký noč s přední 8-megapixelovou kamerkou, která je lepší než dřív, a 3D senzorem. To má za následek bezpečné 3D odemykání obličejem, bezdotyková gesta a odemykání dlaní. A upřímně,
ty gimmicky navíc by tu být nemusely. Bezpečné odemykání obličeje může být pro někoho, kdo už nechce používat otisk, velké plus. A je tu úžasně spolehlivé bez ohledu na světelné podmínky, ale je pomalejší než iPhone. Bezdotyková gesta pak lze částečně nastavovat, ale nefungují vůbec spolehlivě a pořád musíte dělat takové nepohodlné svírání prstů. I po dvou týdnech je těžké vyvolat nabídku ovládání a občas se to nepovede ani na 10. pokus. A to samé platí s odemykáním dlaní, které by mělo být bezpečnější jak obličejem. Funguje jak má, ale jak kdy. Cením ty zajímavé myšlenky a dovedu si představit, že bezdotykové ovládání či odemykání dlaní může být někdy nesmírně užitečné. Ale když to všechno nefunguje vždy jak má, tak se s nasazením mělo počkat. Takhle je používání gest otrava a spíš takový boj. Na bezdotyková gesta se těším daleko víc v novém Pixelu 4, kde se vsadím, že Google se svým radarem předvede daleko lepší výsledky. Prostě skvělé nápady, provedení tak 6 z 10. V konečném důsledku mám ale s LG G8S ThinQ vlastně jen dva skutečné problémy. Design a konstrukce je krok zpět oproti původnímu LG G8 a software chce vylepšit, o tom žádná. Ať už jde o foťáky, tak hlavně o nadstavbu ohledně toho sekání, bugů a podobně. Ale zbytek? Vlajkový hardware, microSD slot, skvělý jack pro sluchátka, bezva stereo repráky, voděodolnost i mil STD, bezdrátové nabíjení, rychlejší USB-C 3 na místo dvojky, parádní displej, neskutečné možnosti solidních fotoaparátů a baterka je... No, ujde. Zkrátka má LG G8S co nabídnout a za těch současných doporučených 15 000 korun nejde ani o extra nákladný kus. Byť zase nerad vidím, že LG se muselo k této ceně dostat až po měsíci z původních 18, jelikož očividně prodeje jako vždy vázly a cena bude 100 pro nadále klesat. Ale víte co? Já bych úplně nelitoval peněz ani teď. Jasně, můžete sehnat levněji třeba Mate 20 Pro od Huawei, ale když beru jen letošní telefony stejné cenovky, tak je tohle fajn? Hodně fajn. Pokud chcete nejlepší možný zvuk za 15 000, LG. Chcete nejlepší manuální ovládání fotek a videí na trhu? Jedině LG. A chcete sice ne ideálně odladěný, ale ten nejlepší koktejl vlajkových vlastností? G8S je tu pro vás. Jedinou věcí, které bych se rád zbavil ve prospěch ještě nižší ceny nebo zlepšení v jiných oblastech, je ten 3D senzor vepředu. Ale to očividně docvaklo i LG. A tak to brzy zkusí do třetice s LG G8X, kde bude poprvé mini notch a čtečka otisku prstů v displeji. Ale G8X musím dát teď stranou. Dokud není oficiálně venku, tak nevíme, co všechno dalšího tam může chybět. V současnosti se s vámi tedy rozloučím takto. Stejně jako ta Nokia 9 má i LG G8S věci, které by měly být za 18, 15 či dokonce 13 000 korun odladěny. Nabízí však spoustu věcí, které nikdo jiný nemá. A je to takový malý unikát, takový hrubý diamant. Minimálně kdybych chtěl telefon do 15 000, tak bych o LG G8S osobně rozhodně přemýšlel. A kdo ví, možná bych do něj i šel. O nějakou tu aktualizaci později samozřejmě. A v jiné barvě.